Ahoj děti, tady je Martin. Kde jsem se vám dneska schoval? Podíváme se, kde co je. My to spolu zvládneme. Podívejte děti. Máte rádi sušenky? Kde jsou? Jsou položené nahoře na šálku. Sušenky jsou na šálku. A kde jsou teď sušenky? Ano, nahoře nad šálkem. Sušenky jsou nad šálkem s kakaem. A kde jsou teď sušenky? Sušenky jsou teď pod šálkem. A kde jsou sušenky teď? Jsou na talířku. Vedle šálku. Vidíte? Sušenky jsou vedle šálku. Kde jsem položil sušenky teď? Sušenky jsou teď před šálkem. A teď? Kde jsou sušenky? Ano, sušenky jsou za šálkem. Sušenky jsou za šálkem. Jej! Kam nám spadly sušenky? Sušenky nám spadly do šálku. Jsou v šálku. Sušenky jsou v šálku. A teď je sníme. Mňam. Podívejte, děti. Auto. Vidíte i krokodýla? Veze se nahoře na autě. A kde je Šašek? Šašek je v autě. Kde je Květinka? Květinka je dole pod autem. A kde se schovala žirafa? Schovala se za auto. Vidíte letět balónek? Je nahoře nad autem. Kde je modrý balónek? Je vedle červeného balónku. A co jede před červeným autem? Před červeným autem jede zelené auto. Zkusíme to ještě jednou. Kde leží kočička? Kočička leží na stole. Kočička leží na stole. Podívejte, ptáčci. Ptáčci letí nad domy. Kde jsou ptáčci? Ptáčci letí nad domy. Kde je míč? Míč je pod židlí. Podívejte, děti, klouzačka. Kde je klouzačka? Klouzačka je vedle stromu. Podívejte, miska s ovocem. Kde je banán? Jablíčko a hroznové víno. Ano, všechny jsou v misce. Ovoce je v misce. Maminka tlačí kočárek před sebou. Kde je kočárek? Kočárek je před maminkou. Podívejte, děti, sluníčko. Kam se nám schovalo? Sluníčko se schovalo za mráček. Sluníčko je za mrakem. Balón je ve skřínce. Kde je panenka? Panenka je vedle balónu. Vidíte květinku? Květinka je na skřínce. Kde je obrázek? Obrázek je za skřínkou. Kde je motýl? Motýl je dole pod skřínkou. A co to je nad skřínkou? Ano, nad skřínkou jsou barevné vlaječky. Hurá, už to všechno vím. Všude, kde se podívám, je spousta věcí.